Společnost Atl a společníci, továrna na stroje, je stabilním výrobcem tvářecích strojů a výrobních linek s důrazem na individuální potřeby zákazníka. V posledních letech společnost rozšířila své působení i do automobilového průmyslu. To sebou přineslo zvýšené nároky na mechanické vybavení továrny. Při spuštění výroby nerezových trubiček do tepelných výměníků jsme zjistili, že pro lepší zpracovatelnost těchto produktů u konečného zákazníka musíme zařadit dodatečnou operaci, takzvaný tuning. Spočívá v tom, že dvě kalibrační hlavy zaoblí hranu trubičky a tím způsobem je produkt v pořádku. Do té doby tyto operaci prováděli zaměstnanci ručně, následně pro sériový provoz bylo nutné tuto operaci automatizovat, a to samozřejmě z kapacitních a ekonomických důvodů. Vzhledem k tomu, že vlastní výroba a vývoj manipulátorů, který by tuto operaci zvládnul, by byla pro nás velmi zdlouhavá, rozhodli jsme se velmi rychle pro aplikaci robota. Universal Robots vyrábí průmyslové roboty s maximální úrovní bezpečnosti práce i bez ochranné klece a bezpečnostních závor. Každý robot svými parametry přesně odpovídá účelu nasazení a poskytuje vysokou spolehlivost a přesnost práce. Snadné ovládání proškolenými zaměstnanci minimalizuje nutnost servisních zásahů a urychluje návratnost investice. Jakmile jsme se rozhodli pro automatizaci naší výroby, vytvořili jsme 3D model a zaslali ji firmě Exactec. Ta nám následně navrhla nejlepší řešení, což byl v tomto případě robot UR5. Jakmile jsme odsouhlasili tuto variantu, půjčili nám jeden robot, který jsme mohli testovat. Během jednoho měsíce jsme vyzkoušeli, že tato cesta je schůdná, a přišla implementace všech tří robotů. Přišlo školení konstruktérů, aby jsme mohli konfigurovat robota, a následná implementace do výrobního procesu. Toto trvalo vždycky na každém robotu maximálně jeden týden. Ovládání robota je velice intuitivní, pro školení zaměstnanců trvalo maximálně 3 dny. Hlavní činností 3 robotických ramen UR5 na výrobních linkách nerezových trubiček do chladičů výfukových plynů v EGR ventilech je zakládání polotovarů trubiček do stroje na zaoblení jejich hran. Jedna operace robotu zabere asi 2 sekundy. Každou minutu se tak vyrobí 30 kusů trubiček. Všechny 3 roboty pracují průměrně 20 hodin denně, 6 dní v týdnu. Naše technologie je velice rutinní a monotónní, proto není úplně vhodná pro lidskou činnost. Je proto pro nás lepší použít robota, který může fungovat asi 4 hodin denně, je účinnější, efektivnější a rychlejší. Vzhledem k tomu, že ovládání robota je velmi jednoduché, tak přeprogramování na novou činnost nám trvá maximálně 1 den. Pro naší technologii, kde trubičku přesouváme v podstatě z bodu A do bodu B, využíváme pneumatických uchopovačů, které nám zaručí dostatečný stisk a přesnou manipulaci. Výroba probíhá v 3směnném provozu. Návratnost investice v tomto případě byla 6,5 měsíce. Hlavním přínosem je samozřejmě ekonomická návratnost. Dalším přínosem je to, že roboti pracují na špičkové úrovni, spolehlivě, rychle, přesně. Příkladem může být, že jedinou reklamaci za celé 2 roky provozu odstranil dodavatel do 2. dne od nahlášení. Na robotech se nám také líbí, že jsou určeni pro práci s lidmi, takže jsme nemuseli na naše pracoviště instalovat žádné dodatečné ochranné klece a bezpečnostní závory. Po všech dosavadních pozitivních zkušenostech s těmito roboty určitě plánujeme jejich další nákup a použití při automatizaci naší výroby.